Čauky, čauky, vítám vás u dalšího videa. Tohle video je, že budeme dělat asi takovouhle mašličku. Jo? A budeme potřebovat ty gumičky. Tohle bude poutko, tohle budou mašlička. No já jsem už vlastně začala, takže vám to hned ukážu. Tak a já už si vezmu bílou. Dám ji tady. A teď si vezmete ještě tuhle. Ona se mi tam už nevleze. Jo, takže se mi tam vešla. Teď si vezmeme tuhle gumičku a jako kdyby pod ty všechny gumičky to tam nacpěme aby tady čouhala. Jako kdyby ta druhá. Takže nějak takhle, aby fakt čouhala tam. A asi to každý už znáte. Prostě si vezmeme tuhle stranu. Tady tuto gumičku dáme přes tuhle. A teď tady toto a utahujeme. Jo? Dejte pozor, ať vám to prostě nepraskne. Tak mi se to neprasklo. Tady. Mně to neprasklo. A teď to opatrně vyndáme obě strany. A výsledek je. A teď vám ukážu na nějakém pečupovi tu mašličku. Co říkám, je fakt trošičku průhledná aspoň. Jo? Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, dislike, komentář, odběr, pokud tedy líbilo. A pokud ne, tak dejte palec dolů a do komentářů napište, co se vám tam vlastně v tomto videu nelíbilo. Ano? Takže čusa!